začneme všichni na stoupěj. Tady si můžete všimnout, až to rozdáváme malý dárečky pro dospělý holky a dárečky pro děti. Dáreček pro děti věnovalo studio Erko, tímto děkuji. Leštičky ještě poprosím, teď ne, až nakonec, až se budou fotit, děkuju. A oni to dostali nakázaný, jo, že nemají se zapomenout potom připojit na fotku. Se ani nebudem zlobit. Tak, všichni dostali maličkost. Dobrý. Tak, začneme určitě kategorii děti do 15 let. Mám toho moc, pardon. Ještě vyhlásíme jako první, než se dozvíme místa, vyhlásíme nejlepší technický výkon. Spuškáme tak, až zvoněj. Dobrý, dobrý. Takže, nejlepší technický výkon získává Adélka a Sandra. Tak a jdeme na umístění. Trošičku netradičně ještě bez toho výstupu vyhlásím čtvrtý místo, protože dostane dáreček. A tou je Viktoria Kašparová. Jenom výstup o kousek, bez hlavní. Taková maličkost. Děkujeme, gratulujeme, pozor na nožky. Tak, těšíte se? Jo. Okay, zvědaví? Takže třetí místo získává Simonka Junková. Na druhém místě Adélka se Sandrou. Dnes bude trošku nějaký podklad třeba. Chvíličku to trvá, než to těm začnám dáme, ale tak oni si to chtějí zase určitě užít, že jo, holky, takže jim to nevadí, že tady postávají. Tak a tamhle hezky holky udělali místo a my do prostředka vyzveme vítězku tady té kategorie a tou se stává Zuzanka Novotná. Tak, teď úplně nevidím, jestli tady ještě nám jako zbyl fotograf. Tady. Je tam? Jo? Bezvadný. Tak já tě požádám, nafoť nám to hezky. Jo. Tady on tě žádá, aby si otočil ten diplom. Tak.
zařadit, holky. Tak a přejdeme na naši druhou kategorii, kategorii Heroes. Opět vyhlásíme nejlepší technický výkon. Moment. Tak, a já mám tady ještě nějakou poukázečku. Ještě oceníme čtvrté a páté místo. Takže si proto ke mně, holky, dojděte. A na pátém místě se umístila Míša Šmídlová. Na čtvrtém místě Nikola Holubová. Tak, přejdeme na nejlepší technický výkon a ten získává Simča Rybičková. Takže to nejnapínavější nakonec. Já se omlouvám, já jsem taky jako nervózní docela, jo. Takže na třetím místě se umístila Vendula Škrabálková. Nespěchejte nikam, my jako počkáme, jo? Dobrý. Tak, jsme trochu odlehčili atmosféru. Na druhém místě se umístila Monika Karolina Mitková s Luisem. Oh,
se podívali na fotku. Jo, máte se podívat na něho, prosím vás. Kam to házíš tak rychle, zimovala? To je prostě garmě. Dobrý, jo? Tak, já ještě přiřknu děti, aby se přidali teďko na fotečku, co se umístili. No, pojďte, vy jste se umístili, pojďte, pojďte před mě klidně. Tak, a jestli chcete zůstat v řadě, tak se teda trošku posuňte, ať jsme na prostředku. Užijte si to, udělejte si nějakou hezkou pozici, úsměv, užijte si potlesk. Tak, ještě aby jsme to vylepšili, tak se posunete hezky dopředu, ideálně na zem, tam si to nějak ošerpujte. A ostatní holky se přidají za vás, ať máme pořádnou společnou fotku. Porotkyně poprosím taky přidat se na společnou fotku, ideálně tady ke mně na moji stranu. Na druhou stranu poprosíme leštičky, těm patří veliké díky.